Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na indigové děti. Já bych vás tady dneska předem chtěla upozornit na to, že to dneska nebude jenom čistě o paranormálnu, ale snažila jsem se sem zapracovat i odpůrce téhle teorie a víc logický odpovědi na otázku indigo dětí tak, abyste si na tohle téma každý mohl najít svou vlastní odpověď tak jestli to pro vás dneska bude až moc logický, tak se omlouvám. Kromě toho bych tu ráda upozornila na to, že se nám nezadržitelně blíží Halloweenský týden, kdy mimochodem budou videa vycházet každý den, tak jako každý rok se mnou na YouTube od 24. října a zakončovat budeme Halloweenem 31. října. Kdybyste každopádně měli nějaký zvláštní požadavky jak na Halloweenský týden, tak i na Vánoce, kdy opět budou vycházet videa od 1. do 31. včetně, tak dejte vědět, protože už pomalu, ale jistě začínám pracovat i na tom. Určitě mi na mail info.kastilová, zavináč gmail.com můžete znovu posílat strašidelný a nejlíp i pravdivý příběhy a já vám zase začnu dělat i tyhle videa. Ještě předtím, než začnu, tu zmíním i můj druhý kanál na slovíčko s Nikol. Já nevím, jestli o něm víte, ale já tenhle kanál mám zaměřený na krimi a na druhém mě poznáte trošku víc jako osobu, dávám tam nějaké líčení, vlogy ze života a tak. Prostě pokud byste ode mě chtěli vidět i trošku jinou tvorbu, tak se určitě koukněte i tam. Odkaz na můj druhý kanál vám dám přímo do popisku videa a já si myslím, že dneska už můžeme jít na to. Pojem indigové dětí vznikl v duchu nových spiritualit a alternativního myšlení koncem 20. století. Samotný termín indigový děti pochází od parapsycholožky a jasnovidky Nancy N. Tepové, která v roce 1970 studovala aurí a různý aurický pole. K té mimochodem chodili klienti a ona četla jejich aury a povídala jim, různé specifika o jejich osobnosti, o tom, na co budou v životě dobří, čeho by se třeba zrovna měli vyvarovat a tak. No a Nancy říkala, že indigové děti se reinkarnovaly na zem za účelem zahájení určité duchovní evoluce pro všechny lidi na zemi. Indigové děti přijímají představovat takovou evoluci právě kvůli tomu, že demontují současné mocenské struktury, které jsou pro nás škodlivé. No a to má mít dopad na všechny sféry, od medicíny po potravinářský průmysl. Mají otřást moderním světem a víceméně nám vydláždit cestu, abychom my a budoucí generace vytvořili větší mír a harmonii prostě pro všechny. Popularitu tady ty indigoví děti získali knihou The Indigo Children od Lee Carola a Jen Tobler, která byla poprvé vydaná v roce 1999. No a autoři tam víceméně tvrdili, že existuje nová generace dětí s jedinečnými charakteristikami, které jsou připisované jejich duchovním a psychickým schopnostem. Takže ano, indigo děti mají být nejenom nadprůměrně inteligentní a kreativní, ale často můžou mít i léčitelské nebo jiné paranormální schopnosti. Lee Carroll je známý zástupce směru New Age a hlasatel Kryon, ten zahrnuje komunikací s entitami nebo různými energiemi z vyššího vědomí a on se vlastně zaměřoval na předávání těhle sdělení lidem. No, a Kerol tvrdí, že začal komunikovat s Kryonem v roce 1989. No, a tam popsal novou generací dětí, která má výjimečné charakteristiky a různé schopnosti, a nazval je dětmi nové energie. Po vydání knihy začal Carroll prezentovat koncept indigových dětí na různých konferencích, workshopech a prostřednictvím médií. A tímhle způsobem se pojem stal široce známým v různých duchovních a ezoterických kruzích. Indigo, mimochodem, pokud neznáte, je název pro barvu. No a indigo děti se tak mají jmenovat právě proto, že mají kolem sebe právě auru takové barvy. Podle všeho indigo je přímo barva čakry třetího oka, která se zabývá schopnostmi nad rámec těch běžných a sem spadá třeba intuice, jasnovidectví, mimotělní zážitky a podobně. Nancy tvrdila, že děti se v sedmdesátkách začaly rodit s takovou specifickou barvou aury, kterou nikdy předtím ona sama neviděla. No a tahle nová barva se prý zhodovala s jakýmsi novým vědomím. To, kým tyhle děti mají být, je popisované po každé jinak. Někde se dočtete, že jsou to prostě normální lidi s jinou aurou, ale taky jsem se dočetla, že to mají být třeba lidi, částečně nebo až plně mimozemského původu. A jo, možná tohle pro některý z vás bude až moc hardcore, ale prý může jít i o mimozemšťany. Indigo děti jsou hlavně uznávané, jak už jsem řekla, náboženstvím New Age, o kterým si myslím, že bych vám tady potenciálně taky mohla zpracovat samostatný video, protože je to hodně zajímavý téma. New Age jsem ale našla v přirovnání k náboženství bez Boha. Jehož součástí jsou různé okultní, mýtické a magické věci. Tyhle hnutí zdůrazňují určitý osobní a duchovní rozvoj, transformací, nový pohled na svět, což se právě prolíná s tímhle konceptem indigových dětí, protože to má být něco nového a má to změnit svět, jaký známe. Mimochodem New Age indigové děti bere přímo za určité božské bytosti s nadpřirozenými schopnostmi, které sem byly poslané přímo od Boha nebo vesmírem, cokoliv uznáváte, aby vyplnili prázdný místo nebo vylepšili život, jaký známe. Měli by se stát vlastně skoro takovými duchovními vůdci všech ostatních lidí. Ono je víc teorií o tom, kdo jsou to přesně indigové děti. Já se vám tady budu snažit představit. Tady ty pojmy co nejobecněji, ale podle některých jsou indigové děti. Prostě úzká skupina těch, kteří se narodili mezi lety 1978 až 1988. No a právě ta jasnovitka Nancy, která s tady tím termínem indigové děti přišla, si všimla toho, že mnoho dětí s indigovou aurou se narodilo právě mezi tady těmi dvěma konkrétními lety. Pozor, to, že ale nejste narození v tom konkrétním daném roce, neznamená, že byste prý nemohli být indikové dítě. Pravá charakteristika je taková, že daný člověk má extrémní empatii, je citlivý, má vysokou úroveň intuice a psychických schopností, vrozenou spiritualitu, hlubokou touhu pomáhat světu, taky u něho ale můžete najít až zvláštní silné Pouto se zvířaty a přírodou, ale na druhou stranu je taky tvrdohlavý. Nikdy nezapadá do normální společnosti a moc dobře to o sobě ví. Ví, že je jedinečný a předurčený k tomu, aby v životě dělal velké věci. Já jsem dokonce na internetu našla spoustu testů, podle kterých byste si mohli odpovědět na to, jestli jste přímo vy indigové dítě nebo ne. Měli byste si pozitivně odpovědět na otázky, jako jestli vás lidi v okolí považují za moudrého na váš věk, jestli cítíte nějaké poslání v životě, jestli posloucháte svou intuici, jste kreativní, už jste někdy cítili, a to hlavně v dětství, existenciální krizi, bezmoc, nebo jste měli myšlenky na to, že si sáhnete na život. Máte často stejné sny, které si pamatujete a podobně. Ty testy jsou hodně obecné. Podle všeho ale pozor na to, že jsou prý indigové děti chytré, mají většinou problémy ve škole, protože, jak už jsem řekla, nezapadají do takových těch zajetých společenských struktur. Jsou zvědaví, vášniví a rádi mají, takže když jim dáte nějaký fakt, tak se rádi ptají, proč to tak je, jestli třeba není i jiný způsob fungování. No a to se samozřejmě ve škole často nesetkává s úspěchem. Není to o tom, že by se indigové děti rádi neučili, to právě naopak, a jsou prý hodně nenasytní čtenáři, ale mají svůj čas, mají svou danou časovou osu a způsob, jakým se rádi učí. No a takové děti nebo i dospělí mají problém s autoritami, jsou považovaní obecně za jiné a mají tak trošku svůj vlastní svět. Jde jim spíš o to, aby se jako lidi cítili dobře s tím, co v životě dělají, jestli se drží svých vlastních hodnot, takže by třeba nikdy nešli dělat práci, která by byla proti tomu, za čím si oni stojí. Peníze pro ně v životě. Popravdě moc velkou roli nehrají a spíš cítí takovéto staré propojení s přírodou než s tím 21. stoletím. Podle toho, co jsem pochopila, by indigo děti ale nebyly šťastné ani někde mezi tabulkami a šanony, protože je v životě naplňuje nejvíc možnost kreativity a nějakého odrazu sami sebe v jejich práci. Jsou autentičtí, pro spoustu lidí inspirativní, ale opět. Často na nich prý hned poznáte, že jsou trošku jiní. Oni se to často nebojí ani přiznat a proto ani moc nezapadají do společnosti, protože jsou prostě schopní hlasitě vyjádřit svůj názor. Pokud je to v případě, že se děje něco, co je přímo proti jejich hodnotám a pokud je to něco, o čem mají pocit, že je prostě špatně. Co mi ale přišlo trošku v rozporu, bylo zároveň to, že indigo děti mají být docela náchylné k závislostem. Mají mít každopádně starou duši, často jsou to jasnovidci, lehko se začnou nudit, trpí buď to nespavostí nebo nočními můrami. Indigo děti, ale i dospělí mají prý vysoká očekávání nejenom vůči sobě, ale i vůči ostatním, což opět vede k horším vztahům s okolím, protože takoví lidé chtějí jenom to nejlepší, jak dělat, tak to taky očekávají právě od lidí kolem sebe. Často jsou k sobě dost sebekritičtí, nebo pokud už nějakým podle nich nejlepším způsobem žijí, můžou působit až arrogantně nebo moc nechápou, proč jejich okolí nemá takovou motivaci jako oni. Indiga prý jednoduše vidí svět jinak a jsou přesvědčení o tom, že jejich cesta je ta jediná správná, takže jsou uražení, když někdo jejich způsob života nezdílí a prostě ho nepodporuje. Jasně, že je tu spoustu lidí, kteří teorii o indigových dětech zaditě odmítají a říkají, že koncept new age a těhle indigo dětí je vytvořený jenom proto, aby popřel ADHD a autismus. Takže děti trpící těmito nemocemi se vlastně ospravedlňují tím, že oni jsou jenom indigo, i když mají ve skutečnosti poruchu učení, s kterou by se mělo dál pracovat. K tomu vede i fakt, že často, když si hledáte, jak zjistíte, jestli jste indigo dítě, se dočtete, že byste měli trpět ADD. A ono je pravda, že jsem se dočetla, že indigové děti jsou hodně citlivé, takže bojují s depresí a úzkostí, takže si myslím, že je jednoduché ztratit určitou hranici mezi indigo dítětem a reálně nemocným člověkem, kterému se nedostane nutné pomoci, protože si prostě o sobě myslí, že je speciální. A já jsem teda našla přímo i skupiny na Facebooku, kde se zhromažďují rodiče, kteří věří, že jejich děti jsou indigo, i když třeba trpí autismem. No a rodiče si stojí za tím, že jejich děti nepotřebují pomoc a léky, nebo Jakékoliv terapie, protože jsou prostě vyrobení z věcí mimo tuto pozemskou rovinu a mělo by se s nimi zacházet jako s mimořádnými. A ano, doopravdy právě spoustu dneska zmíněných zastánců indigových dětí vydalo svoje knihy a jakési návody pro neobvykle bystré a aktivní děti, kde se často kritizuje dnešní výchova, která obsahuje spoustu medicamentů, školství a toho, že dětem je tam zadupávaná jakákoliv kreativita a hlavně, že jsou utlačovaní bystří studenti, kteří nejsou tabulkoví. Dokonce i psycholožka Monika Vermány řekla, že tahle teorie o indigo dětech může být hodně nebezpečná. Protože rodiče, kteří tomu bezhlavě budou věřit, taky budou apatičtí vůči problémům svých dětí a jejich chování. Třeba to, že budou agresivní, pak totiž budou přičítat jednoduše tomu, že je to dítě prostě speciální a to nejenom podle ní povede k velkým problémům s nějakou normální funkční společností, ale i s jakýmkoliv, ať už rodinným či partnerským vztahem. Já tu ale dneska nebudu rozebírat psychický nemoci, takže zpátky k indigo dětem. Prý do špatných nálad a celkově stavů upadají, pokud mají pocit, že mají nějaký životní cíl a třeba mají malý nebo Žádný pokrok, že se jim nedaří splnit to, kvůli čemu jsou vlastně na světě. Indigo děti taky hodně absorbují energii z lidí v jejich okolí, takže ano, jsou náchylnější i na takzvané energetické upíry, kteří jim můžou hodně uškodit. Pokud už mají takovou zkušenost, tak se raději v životě oddalují od lidí nebo izolují a jdou si za svými sny tak nějak bez toho, aniž by potřebovali nebo vlastně i chtěli společnost. Indigo děti prý nechtějí ani chodit do školy, protože nepotřebují znalosti, které jim ta škola dává. Prý je tu ale obrovský problém nepochopení takových darů, protože s indigo dětmi chodí rodiče k psychiatrům a dávají jim pilulky, aby jim vlastně vzali jejich silnou vůli a paměť na předchozí životy a veškeré vědění. Já jsem se i dočetla, jak by vypadal zhruba ideální indigový svět. Ten je často přirovnávaný ke zvířatům, které jsou při všechny rodinou indigů, takže by svět byl stoprocentně přírodní, jedli bychom jenom organickou a rostlinnou stravu, žili bychom ve světě bez chemikálií a toxinů a tím, že indigové děti jsou rodině založení, bychom právě většinou jako životní cíl nebo prioritu měli přátelé, rodinu a šli bychom si primárně za tím, abychom rozšířovali svůj rodinný kruh a podporovali tradiční normy. Samozřejmě by se se všemi zacházelo stejně bez rozdílů, s respektem a žilo by se na základě lásky, odpuštění a důvěry. No a často je právě Indigo svět popisovaný jako pomyslný ráj. Co mi ale opět nesedělo byl fakt, že podle Dorin Virču, kterou tu budu ještě zmiňovat, můžou být Indigo děti jak křehcí a introvertní, tak i docela dost agresivní, což se mi teda popravdě s představou Indigo světa docela vylučuje. Já jsem ale našla i racionální vysvětlení indigových dětí, protože s rostoucí popularitou se taky zvyšovala kontroverze ohledně tady toho konceptu. No a hodně skeptiků, včetně vědců a psychologů, začalo vyjadřovat určitý pochybnosti o existenci indigových dětí a otázkách kolem nějakého vědeckého důkazu. Prý se často zmiňují právě 70. a osmdesátky proto, že se rodila taková přelomová generace, před nimi i za nich se dělo spoustu věcí jako rozšířování pohlavních nemocí, založení LGBTQ+, Černobyl, ropný skvrny, tání ledovců. A tak je prý normální, že taková generace začne trošku víc řešit věci okolo sebe, životní prostředí, mají třeba trošku víc empatie, než generace jejich rodičů a prarodičů. No a pro indigový děti prý fungují i speciální skupiny. Já jsem našla tu, která patří Desiree Homanové a ta si stojí za tím, že indigové děti představují naši budoucnost. Prý obecně mívají olivovou až tmavě hnědou pleť. Každopádně v tom Desiree vidí právě onu budoucnost, která bude bez jakýchkoliv etnických rozdílů. Děti v téhle skupině nosí na sobě indikové barvy, každopádně prý tyhle děti, když se vrátím zase k tomu obecnému faktu, mají být novou fází lidské evoluce, abychom se zase jako lidstvo posnuli dál. Indigové děti se v posledních letech těší docela velké oblíbě, hlavně na sociálních sítích, a jako indigo se samotní popisují třeba děti Vila Smita, ale samozřejmě, že koncept je čímkoliv nepodložený. A prý, pokud by se to prokázalo, tak by to vedlo k obrovským změnám a pochopení toho, jak vesmír vlastně funguje, protože bychom konečně byli schopni přijmout to, že za pozemskou rovinou je něco víc a doopravdy funguje něco jako lidská duše. Já jsem se dokonce dočetla, že to, že jsou indigo děti často ve škole rušivé elementy, má svůj důvod, protože chtějí změnu. A tak se snaží přetížit systém tak, aby se školství změnilo. A ve chvíli, kdy indigo dětem dáte tu změnu k lepšímu, jednoduše přestanou být rušivými elementy. Mimochodem Dorin Virtu, která se tomuto tématu hodně věnuje, a já už se mi tu zmiňovala, se snažila přijít s nějakými podloženými důkazy. No a jako jeden uvedla... Výzkum z Univerzity v Americkém Ohio, kde se přišlo na to, že za posledních 20 let byl asi 10% nárůst lidí diagnostikovaných s ADHD. Ale samozřejmě spoustu lidí Dorin oponuje, s tím, že se psychické nemoci dřív prostě tak neřešily. A i pokud někdo měl příznaky ADHD, tak by byl spíš automaticky braný za blázna, než aby byl braný jako někdo speciální. Nebo takový člověk byl třeba, dejme tomu, úplně vyčleněný ze společnosti radši, než aby se mu snažil někdo pomoct a jeho nemoc řešil. Často starší generace svoje pocity vlastně podle mě teda ani nebrali tak vážně a prostě se ovšem tak otevřeně nemluvilo a nenormalizovalo se to tak moc jako dnes. No, a já se tady dneska dostanu i k extrémismu, protože samozřejmě se do téhle teorie dostala i teorie Big Pharma, která si stojí za tím, že velké farmaceutické a potravinářské společnosti nám schválně dodávají nekvalitní potraviny a škodlivé očkování, které mění tělo a jedou právě proti téhle další evoluci, protože to, že bychom se vrátili zase k přírodě a začali řešit životní prostředí a naše zdraví, by je na trhu víceméně položilo a teď se v tom točí obrovské peníze, takže se tomuhle převratu snaží velké firmy co nejvíc zabránit. A jo, ono se prý doopravdy ukázalo, že geneticky modifikované potraviny způsobují nové alergie a nemoci, takže opět nechám na vás, co si z toho vezmete. Pokud vás tohle téma zaujalo a třeba se v tom vidíte, tak jak jsem řekla, můžete si udělat spoustu testů. Právě Dorin Virtue má svůj, kde má daných 17 charakteristik Indiga a pokud dítě nebo vy máte alespoň 14 z nich, tak by to podle ní mělo znamenat, že jste právě Indigo. Prý mimochodem Indigo dítě má mít nějakou zkušenost s viděním andělů nebo ze snulých lidí. Mají schopnost spojit se se zvířaty nebo rostlinami, takže pokud něco z toho zvládáte, tak si určitě zkuste udělat test a možná dnešním večerem budete indigo. <laughs> Dorin taky říká každopádně, že jiné generace se samozřejmě taky snažili o změnu, že tím jako nechce zhazovat předchozí generace, ale když žádnou neviděli, tak se stali apatickými. Tato generace to podle ní už neudělá, pokud je nepřímějeme k poslušnosti pomocí léků, tak uvidíme, jak to nakonec bude a kam se dostaneme. Každopádně, já jsem tu mluvila o tom, že počet lidí s diagnostikovaným ADHD se měl zvýšit o 10 Ale co mi přijde alarmující, je fakt, že mezi lety 1996 a 2008 se počet jenom konkrétně dětí, kterým byly předepsané léky na ADHD nebo antidepresiva nebo léky na úzkost, zvýšil víc než o 50 já bych tu ale dneska zmínila ještě jednu věc a to je Barnumum efekt. A ten prý tkví v tom, že v určitém popise nebo prohlášení máte pocit, že až neuvěřitelně sedí na vás a proto o sobě spoustu lidí prohlašuje, že jsou indigo goditě. Ten popis, který jsem vám tady dneska říkala, a to si myslím, že uznáme všichni, je prostě tak široká charakteristika, v které se najde skoro každý. A to prý má být způsob, jakým si právě vydělávají jasnovidci a média protože vám vždycky řeknou tak obecnou věc, v které se prostě najdete a vy potom věříte, že se vlastně jejich věždba vyplnila. Takže spoustu psychologů mluví o tom, že dává smysl, že se jako indigo dítě bude cítit víceméně každé dítě, protože logicky skoro všechny nebaví klasická škola, nemají rádi autority a podobně. Jednu věc Indigo dětí by ale neměl přece jenom mít každý a to je barva jeho aury. No ale ano, samozřejmě aury neumí vidět jenom tak každý. Já si každopádně moc ráda vyslechnu, co si o téhle teorii myslíte. Takhle, jak když jsem četla, že Indigo dítě bylo vypozorované tak, že o sobě mluvilo jako o císaři z jiné planety, které spadlo dolů na své matky nebo že tak byla diagnostikovaná dívka, která jen tak mluvila z trpaslíky. Přišlo mi to víc než divný a právě proto se sem vracím k tomu, že je podle mě, pokud něco takového existuje, hodně, hodně, hodně tenká hranice mezi tím, co by bylo indigo a co už by byla věc, která by se měla řešit a léčit. Myslím, že je nám ale všem jasné, že indigo svět o kterém jsem tu dneska říkala, je teď z dlouhodobého hlediska hodně sci-fi a naivní věc. Ale jasně chápu, proč se indigo svět často přirovnává k ráji. Každopádně, oni ještě fungují i takzvané křišťálové děti, ono je toho totiž o hodně víc. No a o těch zase skeptici tvrdí, že fungují jako omluva pro ignoraci léčení autismu. A potom jsou tu i duhové děti, které mají jak jinak než duhovou auru a ti mají být právě jasnovidci takhle, teď se opíráme o jedno, pokud se nedokáže jakkoliv vědecky podložit existence aur a jejich barev, tak asi těžko někdo nějak podloží existenci indigových nebo jakkoliv jinak auricky specifických dětí. Můj názor, já osobně bych rozhodně souhlasila s tím, že jako společnost do sebe a do dětí cpeme až moc léku a chemie, že školy a koncept vzdělávání je extrémně zastaralý a děde se jak na nějakém výrobním páse, kde je utlačovaná jakákoliv individualita nebo kreativita, a automaticky, dejme tomu zvoněním, prostě připravujeme děti na takovou tu pásovou výrobu, kde budou píchačky. Na druhou stranu já bych zatím neviděla nutně indigo, protože každé dítě je individuum a zaslouží si speciální přístup, ať má jakoukoliv barvu aury. Podle mě speciální přístup nebo individuální přístup by neměly mít děti jenom s indigo barvou aury, ale těžko říct, to je jenom můj náhled na věc. Opět ale chápu, že v normálním běžném školství není možný každému dát tak individuální přístup, jak by se asi potřebovalo a v tomhle prostě musí tu hlavní roli plnit rodiče a nepřehazovat to na ty učitele. Je to ale takový začarovaný, protože dnešní doba je extrémně rychlá, kdy samozřejmě, když rodič celý den běhá v práci, řeší každodenní problémy, tak je potom sám rád za chvilku klidu a vlastně nemá ani tak možnost a energii na to věnovat v normálním pracovním dní svému dítěti, asi tolik pochopení a individuálního přístupu, takže to už je potom otázka, jak z takového toho zaběhnutého kola ven. Já si ale vážně opět nemyslím, že potřebujete mít nějakou specifickou barvu aury pro to, abyste se snažili být dobrým a prospěšným člověkem. A mně možná přijde tahle teorie o vyzdvihování pár konkrétních jedinců na úkor druhých, a já zatím teda moc nevidím ten stejný přístup pro všechny, jak je tady vlastně prezentováno nebo popisováno. Jo, je vám asi jasné, že každý extremismus je špatný. Třeba žena jménem Annette Piper hlásá to, že se chtěla stát lékařkou a nakonec nenastoupila na lékařskou fakultu jenom proto, že si uvědomila, že je indigo a sama i bez vzdělání je schopná říct, co je s lidmi, Jenom na základě toho, že se jich dotkne. Dokonce si stojí za tím, že i její dcera Alexandra je indigo, protože má problémy s dokončováním prací ve škole. A když si stojí za tím, že má pravdu, tak se dohádá se všemi učiteli. A to je podle její matky správně, protože její dcera je prostě speciální. Takže já nechci říkat, že nic takového není. Já sama věřím na rozdílné vibrace, energie, ale podle mě se to může strašně lehko zvrhnout, pokud něčemu bez hlavy uvěříme a nezapojíme určitý selský rozum. Třeba se mi líbila doktorka Julia Touchman, která je sice holisticky orientovaná, ale zároveň tvrdí, že je důležitý, aby se rodiny úplně neodvrátily od tradiční medicíny a že i když k ní chodí spoustu lidí, tak se nebojí je posílat k normálním doktorům, že proti tomu prostě vůbec není. Jenom si myslí, že jsou léky nadužívané, s čímž teda já bych souhlasila. Takže Julia sama vyvažuje elektromagnetické pole, nalazuje se na člověka a řeší věci neúplně tradiční cestou, ale zároveň se snaží najít zlatou střední cestu a nezavrhuje ani medicínu 21. století, což když už si myslím, že je ten správný přístup. Někteří alternativní myslitelé tvrdí, že místo indigových dětí bychom měli mluvit o různých způsobech, jakými se společnost vyvíjí, a o nových generacích lidí s odlišnými hodnotami a perspektivami. Tím by se koncept indigových dětí zahrnul do trošku širšího kontextu a nebylo to jenom o vyzdvihování pár jedinců, o kterých si myslíme, že jsou speciální, ale vlastně nejsme schopni to jakkoliv dokázat. Je vám ale určitě jasný, jak moc je tady ten koncept kontroverzní a naráží se právě na nedostatek jakýchkoliv vědeckých důkazů. Zatím totiž neexistuje žádný důkaz, který by potvrzoval existenci indigových dětí nebo jakkoliv výjimečných schopností. Vědecká komunita většinou ten pojem zarytě odmítá. Navíc charakteristiky, které jsou připisované indigovým dětem, jsou často tak obecné, že by mohly platit pro mnoho lidí. Navíc přijímání téhle teorie odporuje i komercializace. Někteří jedinci a organizace využívají pojmu indigové děti pro komerční účely a prodejí různých kurzů, knih a služeb, což může vést k jakékoliv mystifikací a rozšířování dezinformací. Navíc indigo děti jsou často samozřejmě spojované s ezoterikou a paranormálním, takže jasně, že to u spousty lidí vzbuzuje o to větší kontroverzi. Navíc jsem četla, že pokud někoho označíte za indigo, tak to na něho samotného může mít negativní dopad, protože bude vědět, že se od něho očekává něco velkého, že například udělá ve světě nějaký rozdíl, jeho práce bude vidět a to může přivodit psychické problémy. Při každopádně nemůžeme o nikom stoprocentně říct, jestli je nebo není indigo, protože je to hodně subjektivní a taky záleží, jak si celý tenhle koncept interpretujete. Pokud vás tedy fakt zajímá, jestli jste nebo nejste Indigo, tak musíte zkoumat hlavně sami sebe svoje přesvědčení, svůj život, hodnoty, charakter, postoje. Víme ale, že tenhle koncept nemá vědecké podložení, takže jak tady, tak u všech nadpřirozených věcí je asi důležité mít otevřenou mysl. Já doufám, že jsem. Se nikoho z vás v dnešním videu nedotkla, ale já jsem vám tu nechtěla představit jenom tu paranormální stránku věci, ale chtěla jsem sem přidat i názory skeptiků a vědců, kdy třeba profesor psychiatrie Russell Berkeley řekl, že je jasné, proč je teorie tak úspěšná, protože každý rodič o svém dítěti rád řekne, že je tu proto, aby zařídil a podpořil evoluci lidstva a je speciální. A je to přirozenější a příjemnější říct tohle, než si přiznat, že ty moje dítě má psychickou poruchu. Takže ano, dneska to nebylo jen čistě o nadpřirozenu, ale já jsem chtěla, abyste si sami mohli utvořit svůj názor a já vás jakkoliv neovlivňovala jedním nebo druhým směrem. Určitě mi ale do komentářů napište, co si o konceptu indigo dětí myslíte, jestli v to věříte nebo v tom vidíte potenciální hrozbu a ignoraci problémů, které by se měly řešit a já se budu těšit u dalšího videa, které věřím, vyjde v neděli. Tak jo, mějte se krásně a ahoj!